Vy mluvíte o moci? Tak prosím vás se podívejte. Já myslím, že ztrácíte proto, že konečně ti lidé, protože jste měli chvilku vyšší preference, taky zjistili, co jste zač. A hlavně váš partner. Co konkrétně? Protože já nevím, argument, já vám řeknu jeden konkrétní argument, tak jmenujete se starostové a třeba u nás ve Zlínském kraji máte jenom dva starosty na kandidáce. My jsme tam měli čtyři a když budu započítávat pana hejtmana, který ještě donedávno byl starosta Rožnova, tak pět. V obchodním právu se tomu říká parazitování na pověsti. Započítáváte mě jako měli starostu, tam, který jsem 8 let vy jste podporovali TOP 09, vy jste podporovali TOP 09 v době, kdy to byl vlastně odtržený kus KDU ČSL. Pak jste to chvilku zkoušeli s KDU ČSL. Nevyšlo to. Pan Gazdík spal s panem Bělobrátkem ve stanu. Neklaplo to. Ano, tak, a teď jste se dali dohromady s marxisty. Vy nemáte vůbec žádný ideologický základ. Vy se dáváte dohromady s marxisty a je vám jedno, s kým tam budete, hlavně, že budete u toho. Takže vy mi neříkejte nic o tom, že chcete něco o moci.